slovensky nebo? Jo, můžeme slovensky. Anglicky. Anglicky, tak. So a couple of words about your game, please, coach. First of all, congrats to the home team. They were a really good opponent. They were fighting all the way to the end. We had some problems in first half with three-point shooting. We had a couple of open shots that usually we hope they go in. They didn't go, so second half those shots went in, and that's how we made the advantage. I think my guys played good, especially if we know that it's away court. I think the defense was decent. Thank you. Player, pár slov, prosím vás. Tak určite dobré víťazstvo pro nás, lebo není jednoduché vyhrať na ihrisku súpera v takejto lige. Bol to kvalitný tým a som rád, že sme vyhrali. Prvý polčas sme nehrali celkom dobre, ale potom v tretej štvrtine sme sa trošku dostali na 10 bodov a nakoniec sme to udržali, aj keď súper nám to stiažil trošku a dostal sa na pár bodov. Já gratuluju soupeři k vítězství, budu mluvit česky, protože vím, že trenér rozumí. Budu se opakovat, už jsem to říkal, respektive dle mého názoru, ani jeden tým v prvním poločase nepředvedl dobrou obranu, bylo tam spoustu otevřených střel na obou stranách, ani my, ani levičí se netrefili. Bohužel my takovouhle obranu v prvním poločase předvádíme i v naší domácí soutěži, akorát nás za to soupeři trestají, proto dostáváme 50 bodů pravidelně v prvním poločase a všechno doháníme v druhém. Naštěstí soupeř neproměňoval ty střely, jak už bylo od trenéra hostujícího týmu řečeno, ale ani my ne. Takže proto to nízký skóre 36-34 v prvním poločase, my jsme si řekli, že musíme přitvrdit ve obraně a věřit tomu, že nám padne v útoku. Bohužel to bylo přesně naopak při vstupu do druhého poločasu. Jsme byli úplně hrozný, třetí čtvrtinu soupeř vyhrál, tam se vytvořil takový náskok, že to vypadalo, že už se do zápasu nevrátíme, naštěstí jsme ještě zamakali, zvedli jsme se, myslím si, že jsme tam šli do mírného vedení, nicméně naše hloupé rozhodnutí, a to hlavně na útočné polovině, a nás sráželi, protože jsme několikrát šli do přečíslení, několikrát jsme měli možnosti do přečíslení a buď jsme šli, anebo ne, vždycky jsme si vybrali tu opačnou variantu. A samozřejmě špatný rotace ve obraně, kdy soupeř výborně četl naši obranu a prostě našel si tam víc otevřených střel, který, jak už zaznělo, proměnil. Levícky vyhráli zaslouženě, nám nezbývá nic jiného, než jim pogratulovat a těšit se na zápas k ním, kde věřím, že bude to utkání minimálně podobný a rozhodně neskládáme zbraně. Pro nás velký ponaučení. Byť jsme prohráli, tak o hodně lepší zápas než proti Grácu, který byl doma o ničem. A my se zítra na ten zápas 100% podíváme, protože tam je na co koukat. Díky. Couple words for the game, please. Yeah, it was a good game. I thought we came out pretty well first half. And we just had a lull right after halftime when they went on that run. And that's tough to come back from against a good team like they are. So it was tough. I haven't seen the stats. I'm assuming we got out-rebounded there pretty big, and just too many offensive rebounds, too many turnovers, and stuff like that is hard to overcome when you play a good team. So, yeah. Thank you. The best player of the game, coach. Co si myslíš? Jak bys tak u vás hrálo hodně hráčů dobře? Jak máte to rozdělení? Boris. Děkuji.